Takže nazdar, já vás zdravím, já jsem jenom Testcraft u dalšího videa po dlouhý době a tentokrát máme tady vodko a teď jsem hrál bitvy, hrál jsem si jen tak jako pro zábavu a jezdil jsem s 49 na kámošovým účtě a jako hra byla dobrá, můžu to tady vidět, no největší zkušenosti, že jo, no jo. No tak jsem si něco viděl a docela dobrá bitva, a fakt se mě mrtě povedla a chtěl bych vám ji ukázat. Tak jdeme na to. A jedem. Normálně začala bitva, že jo, tak prostě tady jedu s T49, říkal jsem si, pojedu sem. Jak to teďka je úplně nový, tak já se v těch mapách vůbec nevyznám, takže já se musím kouknout vždycky do ty minimapy. Vůbec se nevyznám, takže já mrkám také. Na minimapu úplně, jak to vypadá, jak to takhle. Jak to funguje. Dobrý, no tak jsem jel. Tamhle nahoru. Jel jsem tady sám zatím, tak tam to je 56, jde, koukám. No a chtěl jsem tady trošku něco udělat. T49 vyjela, tak jsem couvnul, aby mě netrefila, vystřelila, tak jsem říkal, tak si zkusím střelit, bum. No něco jsem tam trefil, oni pak trefili jeho, no, takže jakoby v pohodě, tak jsem si říkal, dobrý ty vole, netka tisíc jakoby zkušeností nebo těch vole bodů za pomoc zničení nepřítele. T54 přijela, čumí, nic, viď. Tak jsem si nabil, dobrý, a čekám, že jo, pohoda. Co se bude dít dál, že jo? Nechtěl jsem si nějak jako, aby ten život prostě, pak ke konci vám to chybí. Na začátku je dobrý ten život prostě držet co nejlíp. Tady se mě to povedlo úplně výborně. Prostě ten život jakoby si hlídat co nejvíc. Ke konci vám to pak bude chybět, ke konci pak můžete riskovat. Tady jsem zkoušel střílet, kdyby tam byl třeba objekt nebo něco, nebo RHM-ko tam je. Jsem střelil, ale nic. Jen jsem vystřelil a zrovna se nás spotli dva kašpaři. Což mě docela naštvalo, protože to FVčko 4202, to bych tam mohl pěkně vysmažit, kdybych měl nabit to, že bych vyjel, bum, a jak byl z boku pěkně a ani se nehýbal, tak prostě zaměřit a plesk. A už tě spotnuli. Nechtěl jsem couvat, chtěl jsem si třeba střelit, že bych ho zabil, ale pak ho zabili, tak jsem couvnul, nikdo tam nebyl, tak jsem tam střílel, takže v pohodě. Mohl jsem jakoby takhle riskovat, mohli by být někde jinde, jasný, ale tady nebyli tam zrovna, takže v pohodě. Tady je strojka, tak jsem si tady vyjel, že jo, soupnice musím chvilku zaměřovat, že jo, a pak jsem viděl kousek toho a jak mám hečka, tak to je úplně jedno, kam to střelíte, prostě mu tam švihnete. Jasný, je lepší, když se to někde prostřelí, nebo nějaký místo, kde je nějaký zranitelný, že jo, třeba na ty věži, tak většinou to udělá dost, no a po těch 200 to šlo úplně v pohodě. Takže si všimejte, já mám furt plný život, tamhle je strojka už nemá a T54 taky ne. Na něj střílela ta T34, která měla plnou dole. A já jsem pak zkoušel, jak na mě vidí ta T34, kde na mě uvidí. A pak jsem zkoušel, že ona fakt na mě neviděla vůbec. Ona viděla jenom na tu T54, protože ten byl blíž jakoby k ní, jakoby vejš, že jo. A viděla na něj, no. Takže já jsem říkal, OK, tak ty se tady budeš zajímat půlku T34 a o ISO a nebudeš v tom mít jasno. No a tak já jsem se zajímal tady o ISO blbý, který tady furt vyjíždělo. A já jsem ho tam furt sázel, no, že teďka 400, jo, on už má skoro čtvrtku života, což úplně paráda. Byl jsem jakoby nadšený z tohohle, no. Fakt dobrá bitva. Tady se mi to líbilo, tady prostě říkám, ty vole, on už má skoro čtvrtku, tady z toho zabili a já mám furt plný život, ne? Prostě jak jsem si to dokázal jakoby hlídat, ten život. Tady jsem zrovna myslím koukal, když tady ten zajel, jak on na mě vidí. Tady jsem koukal, jak on na mě vidí a on na mě neviděl vůbec, takže já jsem mohl v pohodě jezdit. No teď jsem si couvnul, protože ještě mě spotnul, couvnul jsem si, protože se neměl zaměřit, no a nevím, jak by mohl střílet. Ale on má to dělo jakoby níž, že jo, já mám vejš, takže jakoby si můžu dovolit jakoby takhle riskovat, no. No teď zkusil střelit, já jsem se lehl, vystřelil jsem taky, že jo, rychle a couvnul jsem, takže jsem se netrefil, ale to je úplně v pohodě. To mám pomoc při jakoby poškození nepřítele, nebo jak to, já nevím. Tak tam mám 1000 a už jsem jinak 900 tady nasázel. Jenom co ty T49 a jsem střelil, no, ty byly 200, ne? 3 dokonce, no. No a pak tam máme to ISO, no. Tak, teď jsem ho dal znova. No a teď už se nasral prostě, protože teď už ho dám na ránu a jemu to bylo jasný, že jo, tak se rozjel. Já říkám, OK, tak pojeď. Tak jsem tady chvilku čekal. No a jsem zjistil, že on to nabíjí hodně pomalu, tak jsem říkal, tak já ho oběru z druhé strany, protože ten shooter jakoby. Celou dobu jezdím zprava, že jo, a teďka ho objedu zleva, nebude vidět, no a nebyl projel dolů,
No a teď už se smažili, že jo, od nás, no, takže jako v pohodě. Já 75, která tam byla kemplá, tak ho se smahla. Dobrý, já jsem nadšenej, nikdo netrefil, furt mám plný život. A tady stejně chcítnutý, že jo, blbeček. Přijel úplně debilně, ten tam měl čekat, že by přijel třeba blíž kousek, aby naši na něj neviděli, ale on by viděl na mě, že jo, dobře, ale on byl blbej a jel se mnou. Já bych se třeba schoval za tu T-54 a čekal, že jo. Z boku tam má podporu T-34, že jo, která ho tamhle střílela a prostě naši by na něj neviděli přes ty kameny, co tam jsou, to jako v žádném případě. No ale byl nasranej, že jo, měl už jenom 240 nebo kolik, no 243 měl. A prostě byla sranej, no, mě to bylo jasný, já vystřelím a hnedka pojede, říkám, tak si nabiju znova a tam mu. Nedal jsem mu, ale dali mu oni, takže byl jsem spokojený, měl jsem plný život, nebo jedno, jestli ho trefím nebo ne. Ty 200 to už nic není. Teď jsem koukal, jestli tam nikdo není chvilku, čekal jsem taky, jestli ta 90 vyjede, tak jsem spotlo TVPčko a Panther, dvojkovej. Tak, teď jsem hledal T-34, byla dole, říkám OK, tak pojedu zpátky a budu tady nahoře, abych nebyl u něj. No ale pak tak jsem říkal, tak dobrý, on než to vyjede, tak to bude chvilku trvat a tak jsem si chtěl trefit TVPčko. No, ten nevěl, no a pak vyjela T-34. Takže, já to stopnu, ať to můžu doříct. Vyjela T-34, takže už jsem neměl kam zdrhnout, jedině dolů, tak jsem sjel dolů. V tom mě trefilo TVPčko a teď jsem jel sem rychle. Trefil jsem ho, on se netrefil výborně a zase nám je čumělo TVPčko. Ale on to udělal chytře, ta T-34 jel ze zadu, ne z té strany jako TVPčko, abych musel někam zdrhnout. Takže já jsem zdrhnul, TVPčko mě neprostřelilo, v pohodě. A teď jsem říkal, jen ať mě netrefí TVPčko ani ten debil, takže se tady mrsknul se do vody. Zajel jsem pěkně do díry a v pohodě. Naši už tam byli, takže já jsem se tady mohl otočit a jet zpátky. Tady jsem se teda otáčel. Chtěl jsem si střelit, že jo. Jsem si všiml, že prostě už zbývá jenom tady ty lidi a některý, co jsou tam zádu, takže jsem měl jako i v pohodě. Tady ten Panther, do něj jsem si nestihl střelit. Nestihl jsem vyjet, ani zaměřit bych nestihl. No jel jsem tady na TVPčko. Ten tady čuměl, tak jsem měl dolů, nahoru. Zase mě neprostřelil a tady Amixko. Bum. Netrefil jsem se, bohužel, jako kdybych se trefil, tak hned se to ulehčí. Tady jsem teda dostával hodně hitů. To nebylo úplně v pořádku. Tady jsem dostával hodně, teď si čtyřku teda zabili mimochodem. A já jsem se schoval zase za šutr zpátky, protože já bych nestihl daleko kvůli 90 a on by s tím mluvil. Takže zase dolů jak kašpar. Rychle sem. No a 90 už na mě kouká, tak jsem prostě random střelil, že jo, říkám, teď nebo nikdy, prostě těch 48 životů prostě. To prostě jakoby, bych si nějak nepomohl, že jo, tak jsem prostě zkusil střelit a vyšlo to. Vyšlo to. Já to posunu zpátky, až se mrknem se, jak jsem to tady objížděl. Teď mě tady trefí TVPčko, nebo trefilo už. Do toho pásu, netrefil jsem se tady do AMXka, což mě naštvalo a měl jsem tady problém, protože na mě byli jakoby dva, že jo, takhle bych se zbavil a byl by jenom jeden. A tomu zdrhnul za šutr a je to v pohodě, že jo, když by byl jeden. No teď jsem teda dostal od toho TVPčka, což nebylo úplně v pohodě. Tak jsem něco obdržel. Na mě taky nárazem dost. To jsem nepočítal. Chtěl jsem nějak jakoby... chtěl jsem... Prostě předěj a uhnout, aby on prostě jakoby zahnul na mě a já ho objel a rychle pryč, že jo. A tak jsem si říkal, nejdřív zdrhnu dozadu a pak jsem říkal, to nestínu kvůli AMXu, to bude čumě na mě, protože mám málo životů a prostě aby se mě zbavilo a dávám hodně, že jo, taky. Takže kvůli tomu. A tak jsem se schoval za šutr, že jo, tak jsem vzal tady za šutr, tady ten vyjel na mě, tak jsem zase sjel dolů, oni ho trefili a... Já jsem koukal na AMXo, že jo, kolik mělo AMXo, to nemělo moc, ne, 426 jo, mělo. No je to možný, OK, tak mělo 426, to ani nevím, vlastně, že mělo míň a mám míň teda, OK, tak jsem ho trefil, že jo, tak jsem to zkusil prostě trefit to. Trefil jsem ho, bylo to v pohodě, takže byl jsem spokojený. Říkám, tady ta bitva jako v pohodě, mám tady 2500 jakoby naspotováno, že jo, 2000 nastřílený, nic jsem nezablokoval, tak co taky chcete zablokovat tady s tím krámem, že jo, ale jako... Na to, že teďka vodko nehraju a teď jsem to začal hrát, tak jako, nebo hrát, prostě se nudím, víš co. Takže jsem si párkrát zahrál a jako jde mě to, musím říct, že mě to jde. Jako sere mě to na tom hodně, že prostě ty mapy změnili, oni to upravili a já se v tom vůbec nevyznám. Takže já čumím na mapu, musím si vzpomenout, jak je ta minimapa.
protože oni i minimapu předělali a jak jsem to dlouho nehrál, tak to bylo takový jiný. A teďka koukám, ten tank vypadá nějak úplně jinak, byl zase zasranej, že jo. Mně se líbí, jak přidali, jak vjedete do nějaký zítky nebo něco, jak se to rozjebe, prostě jak to tak vylítne, to je dobrý. No to je jedno, nebudeme o tom kecat, každý má svoje keci, věci a takový. Ale já se s váma loučím, mrkněte ještě na výsledky bitvy, které jste viděli sice na začátku, ale teď se můžete podívat znova a zhodnotit to znova. Ohodnoťte mě lajkem, nejlíp teda palec nahoru, že jo? Odběr, komentář, se na co klidně zeptejte. Můžete sledovat mě na Instagramu, na všech kokotinách, máte nahoře v rohu Instagram, nebo něco tam vyběhne, to je jedno, co tam nastřílím a dole máte všechny odkazy, takže mějte se a čus! No tak vypadněte už z tohohle videa. Mrkněte na další video. Čau!